Jak jsem vstupovala do kláštera, tak jsem se ptala našeho pátra Tadeáše, proč vlastně já jsem nevěděla, že jsou premonstrátky a premonstráty. Přece je jich tolik a nikdo o nich neví. A on říkal, že to je prostě naše spiritualita. Že my děláme všechno tak nějak v tichu. My tu nejsme na to, aby nás viděli lidé, ale jsme tu pro Pána. Pán Ježíš taky žil skrytým životem. 30 let nikdo nevěděl, že Boží syn se stal člověkem. Málo které duchovní dílo vyrostlo v tolik různých podob zasvěceného života jako spiritualita svatého Norberta z Xanten. Už téměř 900 let pro jeho cestu ženy opouštějí slibnou světskou kariéru. Svatý Norbert, původně vysoký dvorský diplomat, drží ve zdvižené paži monstranci. Jednou v bouři ho zasáhl na koni blesk. Upadl, zaslechl Boží hlas a proměnil se v kajícníka, kazatele chudoby a Kristovy přítomnosti v našem světě. V monstranci, v Eucharistii. Stal se knězem a pro své bratry kněze založil v pusté krajině francouzského Premontré klášter. A přesto odtud, jakoby z ničeho, povstaly chrámy nebývalé mohutnosti a krásy, které zdobí Čechy i Moravu. Jakoby chtěli svědčit o vzácném pokladu, skrytém uvnitř nich, který svatý Norbert tolik miloval. Svatý Norbert kázal a hlásal přítomnost Ježíšovu skutečnou v Eucharistii. Takže my jako premonstrátky uctíváme Eucharistii více, protože svatý Norbert v době, kdy žil, tuto úctu propagoval. Když jsem před Eucharistií, tak nepotřebuji vidět, nepotřebuji slyšet. Prostě jsem u Pána, u jeho nohou a skládám mu do jeho rukou všechno, celý svůj život i životy všech lidí. Prosím, děkuji. Prostě jsem u Pána. V monstranci je uložena hostie, proměněná během mše v tělo Ježíše Krista, v rukou kněze. A právě kněžský stav toužil svatý Norbert obrodit. Jakou úlohu však přisoudil ženám, premonstrátkám? Svatá Maria, Matko Boží, pros za nás. Připravujeme na mši svatou texty, ze kterých se slouží, připravujeme kalich, hostie a to všechno se potom odnese teda na své místo do baziliky. Tady v tomto místa se připravuje také kněz, který se tady obléká a připravuje přede mší svatou. Svatý Norbert měl smysl pro realitu a tak poté, co se kolem něho sdružili bratří a založil pro ně 1120 společenství v Prémontré, tak sledoval a viděl, že i ženy mají povolání k duchovnímu životu. Původně bratři i sestry, tedy první a druhý řád, žili společně hned vedle sebe. Muži, mezi nimiž byli kněží, tak se starali duchovně svátostmi o tu ženskou větev a zase ženy podporovaly adorací, kontemplativní modlitbou bratry v jejich apoštolském působení. A samozřejmě možná ze začátku i nějaké praktické věci. Starost o kostel, praní oltářních pokrývek, šití, oblečení, to všechno zřejmě měly sestry, kromě těch modliteb, na starosti. Byly to kláštery uzavřené, přísně klauzurní.
proto, aby se tam ženy obětovaly, aby se modlily. V Doksanech u Litoměřic měl Strahovský konvent svůj ženský protějšek téměř 700 let. Řehole, kterou Norbert, rodem šlechtic, převzal od svatého Augustina, přitahovala šlechtičny i dcery králů. Blahoslavená dcera Alžběty Uherské, dcera českého krále Vladislava. Tady v Doksanech dostala výchovu i svatá Anežka Česká, dcera Přemysla Otakara I. A přece jejich víře rozuměl svět jen zřídka. Na začátku husitských válek byl klášter vypleněn a bylo zde povražděno asi 300 obětí husity. Několika sestrám se podařilo utéct si do okolních lesů, kde nějakou dobu přežívali a posléze se 3 z nich vrátili do vypleněného kláštera. Od té doby má Doksanský konvent ve znaku 3 sestry. Dívky žily za uzavřenými zdmi kláštera po celý život. Já, sestra Gertruda, se dávám a zasvěcuji církvi narození Panny Marie a slibuji, že budu žít životem obrácení a společenství, hlavně v chudobě, čistotě a poslušnosti, podle řehole svatého Augustina a konstitucí kanovnic premonstrátského řádu. Ve vrcholu barokní doby nastal ve zdejším klášteře velký rozkvět. Sestry se věnovaly nejenom své hlavní náplni, duchovnímu kontemplativnímu životu, ale také dalším činnostem. Víme, že zde byla zahrada, kde se pěstovaly léčivé rostliny, z nich sestry vyráběly medikamenty a ty léky byly rozdělovány do vesnic v okolí. Bohoslužby byly proslulé velmi kvalitním zpěvem, provozovaným samotnými sestrami. Uprostřed rozkvětu přišla nenadálá rána. Josef II. V roce 1782 zrušil zdejší klášter sester premonstrátek a pak se tady vystřídali někteří další vlastníci, nějakou dobu armáda, lazaret a soukromí vlastníci. Nejbližší kláštery premonstrátek se nacházely v Polsku a z českého území ženská odnož řádu zmizela na dlouhou řadu desetiletí. A přece se cesta k návratu premonstrátek našla. V nové formě zasvěceného života, otevřeného světu. Lidé si zvykli potkávat sestry v hábitech na ulicích, jako učitelky ve školách a sestry v nemocnicích, v desítkách jejich útulků pro sirotky a staré lidi, ve službě Bohu, přímou pomocí trpícímu člověku. Začalo to tady, na Moravě. Jakoby Kristus, skrytý v Eucharistii, novým způsobem volal ženy do své nebeské radosti uprostřed premonstrátské rodiny. Začátkem 20. století páter Frejka, člen Strahovské kanonie, tady na Svatém Kopečku, založil kongregaci sester premonstrátek. Pomoc přišla z Krakova, i první představená vlastně byla krakovská sestra. Naše kongregace vznikla jako apoštolská a naším heslem je být připraveni ke každému dobrému dílu. Proto vlastně přijímáme všechno, kde je potřebné pomáhat. Páter Frejka nenavázal úplně na doksanský řád, protože sestry v Doksanech byly kontemplativní, kdežto kongregace tady byla aktivní. Kongregace jsou mladšího data, řády jsou starého data. Sestry premonstrátky, které jsou třeba na Svatém Kopečku, tak ty jsou otevřené. Ty působí navenek, působí v domovech důchodců. Působí tam na Svatém Kopečku. Tam je mnohem větší otevřenost a jiný způsob života, než je tomu u těch klauzovních sester.
Rozmach byl obrovský. Nakonec vlastně do toho 50. roku kongregace měla kolem 200 sester. Na to, že vlastně vznikla v roce 1902 na tu krátkou dobu, jako poměrně jako byl rozmach velký. Osmanová a Marek. To není hlava, pojďte, budete sedět u stolu, pravda? Myslím, že tenhle domov je skutečně domovem, že to není jenom nějaký domov důchodců, ale domov pro lidi, kteří se mají rádi a si navzájem pomáhají a tak chceme spolu tak tvořit jednu rodinu. Nejdůležitější je to, že to dělám pro Pána a že to chci chválit Pána Boha taky i tou prací, i tím, že tu jsem, že jsme tu, že se modlíme, že mu předkládáme ty problémy, těžkosti, s kterými k nám lidi přicházejí, že mu předkládáme jejich život, že žijeme s nima. Já jsem tady více jak 10 let. On nesvěřil si, já jsem nadměrně spokojený. Tamhle nám prostřel stoly hezky, ubrusy, no a všecko k tomu. Před Vánocema se tu vystřídá kolikrát děti. Prostě práce s nemocnými nebo setkávání se s nemocnými nebo s jakkoliv trpícími, prostě vidím v něm prostě Krista, trpícího. Samozřejmě je to především můj blížní, ale dál já v něm vidím prostě Krista, který jde tímto životem, který v něm trpí. Případně v lidech zase naopak, kteří prožívají pěkné chvíle. Zase já věřím, že to je i on, který v nich prožívá ty pěkné chvíle. Co vlastně naplňuje vnitřní život, spiritualitu premonstrátek? Milost našeho Pána Ježíše Krista, láska Boží a společenství Svatého Ducha, ať je s vámi se všemi. Premonstrátská spiritualita má vlastně takových 5 pilířů, 5 takových bodů. Je to úcta eucharistická, mariánská, liturgická, potom zahrnuje kající život a apoštolát. Pedagogická činnost je apoštolátem, který já momentálně mám svěřený. A momentálně jsme na Cyrilometodějské teologické fakultě a já učím didaktiku. Je to v podstatě umění, jak učit. Ale zkusme si vybrat některé z nich. Každý z vás si může vybrat některé zastavení. Přímo. Zkuste si je vzít do ruky a popřemýšlet na tom. Pro mě osobně nejdůležitější je život liturgie. Jednak je to prožívání mše svaté, jednak je to ta denní modlitba církve, abychom vlastně tak nějak pěkně, slavnostně oslavovali Pána Boha, jak už při té mši svaté, tak v té denní modlitbě církve. Bod kajícnosti z premonstrátského patera, tak to vlastně tak nějak v dnešní době, už to není třeba formou nějakých přísných postů nebo takové jako vnější kajícnosti navenek, ale spíš se to tak nějak přesouvá v dnešní době do té roviny, že jde o tak nějak jaksi trpělivé snášení všedního života. Je to i náročné, protože tu nejde jenom o to, aby jsme si říkali to sladké slova, ale aby jsme společně šli za Kristem, hledali pravdu a pomáhali si navzájem být lepší. A to je vždycky, kde je Kristus, tam je taky kříž. Pane, smiluj se. Pane, smiluj se. Bože, náš nebeský Otče. Myslím si, že tak, jak je to postaveno, že ten první bod, ta Eucharistie, by měla být takovým vrcholem a může být vlastně i se prolínat do těch ostatních bodů toho
Jo, ať je to třeba v té kajícnosti, tak určitě všechno to vychází z té Eucharistie. Srdce Ježíšovo hodné veškeré chvály. V Eucharistii je Kristus přítomen, ale je to předmět víry. My nevidíme nic než tedy proměněnou hostii, takže tam vlastně jako zrakem a smysly jako Krista nevnímáme, ale právě očima víry. Srdce Ježíšovo, králi a střede. Je to Bůh, je to Ježíš Kristus i ukřižovaný, i vzkříšený, protože vlastně byl ukřižován, ale vstal z mrtvých, je vzkříšený, takže je to tentýž Bůh, který byl na kříži i který byl posléze vzkříšen. Je to Pán, je to živý Pán, který se nám dává v kousku chleba a dává se nám všem. A pak už nejsme jenom lidi, on bydlí v nás, jsme živými svatostánky a pak to taky platí, jak řekl Pán Ježíš, já budu s vámi po všechny dny, já jsem s vámi po všechny dny až do skonání světa. Patřím k rodině premonstrátské od 47. roku. No, až se mě to neomrzelo. Jsem šťastná, jak blicha v košili. Kdo ví, kolik opuštěných dětí, lidí nemocných a starých prošlo rukama těchto žen, které pak komunistický režim vyhnal z jejich klášterů do továren a zapadlých míst v pohraničí. Po roce 1950 bychom už sestru v hábitu na ulici nepotkali. A přece Norbertovu spiritualitu znovu obohatila nová forma zasvěcení – premonstrátský institut. Posaďte se na židli hezky, pomalu se chyťte, tak, výborně. Tak, odpočiňte si tady. Naše jedna sestra v institutu nazvala náš život takovým básnickým příkladem, že chceme být také chlebem. Tak jako Kristus se dává jako chléb, tak my bychom také chtěli být tímto chlebem pro druhé, aby nás jaksi měli k dispozici právě ti nemocní, to znamená jednoduchý, prostý a přiměřený těm lidem, kteří nás potřebují. V civilu pracujeme protože jsme více lidmi takto přijímáni. Jsme jako jedni z nich, nějak se nelišíme a oni často to přijímají lépe, tu službu, když jsme v civilu, než kdybychom byli oblečeni v hábitě. S tím máme konkrétní zkušenosti, zvlášť v té domácí péči. Jsme celkem 4 s věčnými sliby a žijeme každá jinde, ale scházíme se na společnou modlitbu, na společné duchovní obnovy, snažíme se setkávat co nejčastěji, abychom se vzájemně povzbudili, posílili, ale každá z nás pracuje úplně na jiném poli a někde jinde. Takže žijeme samostatně a to společenství prožíváme někdy tak jenom na dálku. Máme tu oporu v myšlence, v představě, i v té soukromé modlitbě myslíme jedna na druhou. Nerozhoduje se na základě rozhodnutí představené, protože takovou představenou nemám. Naším duchovním vůdcem je opat želivské kanonie, ale v jednotlivých konkrétních situacích se řídím svým vlastním svědomím a svou povinností, kterou jsem dobrovolně přijala. Stává se, že někteří pacienti potřebují službu i pozdě večer, nebo i někdy si můžou zavolat, když se stav zhorší v noci. A samozřejmě ta samostatnost je pro mě pomocí. Ale vraťme se do Doksan, k základu premonstrátské služby světu, uvnitř společenství kláštera. V oběti a kontemplativní modlitbě. Zvláště dbejte o zachování jednomyslnosti, vždyť proto jste se sdružili v jednu společnost. Mějte jednu duši a jedno srdce v Bohu. O ničem neříkejte, že je to vaše vlastní, ale mějte všechno společné.
Všechny tedy žijte jednomyslně a svorně a vzájemně v sobě ctěte Boha, jehož chrámí jste se stali. Kněz, který působil v Doksanech, náš kněz, přišel s myšlenkou, že by bylo dobré, aby se sestry, které tam byly až do Josefa II., znovu vrátily. A tak jsme se vypravili do Krakova. V Krakově je klášter premonstrátek, jeho mateřským klášterem byly právě Doksany. Sestry dovolily, aby 2 z nich přišly obnovit jejich mateřský klášter do Doksan. V podstatě byly tady ruiny. Naši bratři strahowští nám odkoupili od státu nejvíc schatralou část budov, ale prostě byla jenom taková možnost. Bývalé stáje a chlévy, tady ještě jsme našli i zbytky hnojů a střecha úplně padala. Tak vypadal náš klášter. Život premonstrátky v klauzuře je vlastně nenápadný, někdy neslaný, nemastný, někdy je to legrace, někdy je to vážné a někdy člověk prostě nic necítí. Ale ten cíl, ke kterému člověk směřuje, to, že prostě Bůh je a že jsem přesvědčená o tom, že jsem tady na správném místě, že mě k tomu Pán Bůh pozval, tak to dává všemu smysl. Já jsem vstoupila vlastně do Doksan, protože jsem cítila velikou touhu po hlubším duchovním životě, po hlubší modlitbě. A já jsem dřív pomáhala lidem ve svém zaměstnání, ale ta moje největší touha, kterou jsem v sobě nějak cítila, byla touha těm lidem nějak předávat Boha, vést je k Ježíši, ke Kristu a tak nějak postupně vlastně jsem dospěla k tomu, i Pán mě tak nějak jako vedl a pozval vlastně k tomu životu té modlitby a v podstatě jsem došla takovému poznání, které se může určitým způsobem rovnat jistotě, že to asi největší, co já osobně můžu těm lidem dát a nějak jim vlastně i toho Boha nějak zprostředkovat, to je modlitba a oběť. Neboť všechny tvé předpisy jsou spravedlivé. Spousta lidí se na nás obrací a prosí nás, abychom se modlili za cokoliv, v čem prostě cítí, že tu modlitbu potřebuje, ať už je to třeba prosba o zdraví, nebo se někomu stane nějaká vážná nehoda, nebo taky různé problémy třeba v mezilidských vztazích, které lidi prožívají, tak nás prosí, abychom jim pomohli prostě modlitbou to nějak urovnat. K modlitbě za nenarozený život nastávající matky a bezdětné manžele nás přivedl náš spolubratr, který ty problémy znal osobně z pastorace. A od té doby vlastně nějak pravidelně modlíme se za děťatka. Takže tady je vlastně část, řekněme, jenom fotek dětí, za které jsme se modlili, nebo i rodin, za které jsme se modlili a modlíme, protože spoustu fotek taky třeba nedostáváme, některé dostáváme mailem. Rodiče, babičky nám rádi posílají fotky a my vidíme, že každý miminko je nejkrásnější v světě. Chtěla jsem moc poděkovat za modlitby. Asi před rokem jsem telefonovala s prosbou o modlitby za mé těhotenství. Děkujeme za narození Františky, Cyrila, Tobiáše, Tadeáše, Kláry a prosíme o tvé vedení k víře, ochranu v jejich životech, tvé požehnání a dar zdraví jak pro tyto děti, tak pro jejich rodiče.
Jsou to naše děti, my bereme svou modlitbou, bereme zodpovědnost a myslím si, že je to pro nás důležité, že ti lidé zůstávají v našich modlitbách pořád. Štěstí člověka je v tom, že je stále blíž Bohu. A pokud člověk se k Bohu přibližuje, tak mu musí záležet i na štěstí těch druhých.